cítění, necítění, amygdaly, hypokampus, nakládání s buněčnou pamětí. Rozmasírujte si hlavu, pohněte s tou povázkou, ať se uvolní bloky. A představujte si, že vašimi prsty jde do amygdaly a hypokampu a do dalších mozkových struktur léčivá energie, transformující a uvolňující. Posíláte to tam, můžete ťukat, můžete hýbat, prostě dát energii do pohybu. Jde o to, abyste přes corpus callosum, přes nervový spoj, který je vevnitř v hlavě, spojili správně pravou a levou hemisféru, aby spolu mohli komunikovat tak, jak to má být, abyste nešli mimo, protože potom logika a intuice nejsou spolu v týmu, nespolupracují a vy nejste v té rovnováze. Takže corpus callosum uvnitř, rozmasírujte si zátylek, kde je Valorův most, prodloužená mícha a informace, které jdou z těla, ale taky ze tří ohřívačů, aby se vám dostaly do vyšší nervové soustavy, co nejméně filtrované, anebo filtrované tak, aby to bylo ve váš prospěch. Protože ten hypokampus, který je tam uvnitř v těch dutinách hlavy, vám způsobuje ochranu a obranu před traumatem a filtruje informace, které vám dává vaše tělo, vaše orgány, vaše mysl, vaše vjemy. To všechno je tam filtrované a filtr začíná v prodloužené míše. Musíme dostat zase do pohybu tu hlavu i ten krční páteř, ale taky pátou čakru. Kvůli naslouchání, komunikaci, kvůli uvědomění si smyslu a cíle života. Takže toto je proto, abyste mohli lépe a lépe cítit, co opravdu chcete. Pak máme téma na srdeční čakře, což je téma zase od někud jinud, aby opravdu to srdce začalo mluvit, aby těch 40 tisíc nebo kolik jich tam je, nervových buněk, mozkových buněk, co je v srdci, aby nám do ty hlavy poslali informace, jak to cítit, jak to vnímat srdcem, aby to nebyl vzdor, lítost, oběť, která nás vede a my to cítíme. Vlastně si neuvědomíme, že cítíme vzdor, truc, lítost, závist, strach, stud, neochotu být zodpovědný. Nechceme si to uvědomit, takže se to přefiltruje, aby to bylo přijatelné a jenom prostě řekneme, já to tak necítím, já jsem to cítil jinak, já jsem to cítila jinak, já nic necítím. Jo, takže to prostě jsou ty obranné mechanismy, které vycházejí z podvědomí, z 90% vedení našeho těla, takže na to jste krátký, musíte začít dělat systematické kroky, aby se to uvolnilo, nestane se to takhle. Musíte s tím pracovat denně a systematicky, abyste se přeprogramovali.